man in the wrong place can make all the difference in the world. Aș registra te-o faină. So, wake up, Mr. Freeman. Wake up and smell the ashes. Start. Na začátku použijeme trik 9 save loadu a klipneme se z vlaku. Tady se pokusím o launch, povedl se mi. Přeskočíme vlastně ten první část. Co? No. Další tak tady se pokusím klipnout se... Tamhle vyjde guard, já se na ní pokusím klipnout. Ok, to bylo hodně pomalý, ale klipnul jsem se. Podařilo se jedním projít, to si tím přizkrátíme, já nevím, asi 3 sekundy obskakování přes něj. Dále se budu snažit tady udělat dlouhý ABH sequence a launchnout se přes po, to se mi nepovedlo. To zkusím aspoň přeskočit. Nějaký nepovede. Můžeme žebřít, stará klasika, a.k.a. casual. Zde bychom teoreticky mohli použít baby clip, to je funny percent, vlastně skipneš celou celou terrain station A4, ale vzhledem k tomu, že tady jsou ostatní kacény a ta kacena, co tam je taky odstraněná, tak to vyjde tak jako přibližně na stejně. Ten typ je stále rychlejší in-game time, ale RTA je asi rychlejší, to normálně proběhnout. Takže vzhledem tomu, že jdeme RTA stretch, tak pojedu. Pokusím se udělat menší setup na roof launch. Je možný, že se mi nepovede, spíš pravděpodobný. Jo, povedl se mi, nevadí. Udělám alespoň climb. Wall climbing funguje vlastně technikou stoupnutím si na předmětu, crunchnutím se, díváním se kousek od toho předmětu jakoby dopředu, trošičku vejš. A spamováním skoku a plus use, což znamená mě, je to bind na edge. Každý může mít svůj rozlišný bind. Ano, alt engine strats, protože vlastně je to kacinismo, je to rychlejší RTA. Takže to bylo Train Station A4. Tak nevšimněte si těch názvů těch levelů, to je jenom mým. Tady vlastně celá tady ta cutscena, tady normální any percent je asi 7 minutová cutscena. A ta je vlastně z toho úplně odstraněná. Další wall climbing. Ten byl unlucky. Musím se vylíct co nejrychleji nahoru, tady na Clipbrush. Clipbrush jsou vlastně neviditelné zdi v té hře, který mají vlastně zabránit, aby ses někam dostal. Že bohužel to trošičku nevymysleli, a vzhledem tomu, že existuje wall climbing, tak je to spíš, že aby se právě že někam dostal. Já jsem myslel názvy chamberu, co to řekl. Tady přeskočíme vlastně celou Train Station O1, teda Train Station O1, Canals O1, tím, že
vylezeme na vysokou zeď. Jako opět neviditelný klibraž, tady se musím skočit sem a nezabít se. Vlastně v této hře sloupování je věc, že když skočíš na šikmej předmět, kterým když se slidneš, tak v podstatě dostaneš takový damage. Když se to bohužel nedaří, takže asi půjdu odstrec. Takže skočím si na lampu, skočím si sem dolů. Splity nejsou, splity by měl mít zapnutý pain v sebe. Timer by měl být na streamu RTA, buď ho pain zapnu. Ale tam není co narvat, vzhledem tomu, že nejdeme pro... Nemáme žádnou... nemáme žádnou charitu, tak už tam nebylo co přidat. Nejdeme pro žádnou charitu, nic jsme nevymysleli, tak prostě tam může už nebylo co vložit do toho layoutu. Ale myslím si, že je to stále lepší, než to bych vymyslel já. Ono většina maratonu nemá split. Vlastně třeba tam ty barely všechny rozbít. Mych se rozbilo toto. Tato věc. Mříš. Kanál jsou takový... ty early kanál jsou takový nezajímavý. Je tam vlastně v podstatě běhání, není tady co komentovat. Je to... To straight docela. Tady udělám circle strafe. Circle strafe je takový vystrafování jako Half-Life 2, akorát po zpátku. Teda Half-Life 1. Ale takový to ještě tak potom budu vysvětlat, že to bude někde pořádně. Hodněkrát. Třeba Boatless. Myslím, že to hře je loď. Ale nalezen trik, trout, které není potřeba tu loď vůbec používat, takže se našel v podstatě boatless. A celý ten boated part se dělá bez lodi. Zde je taky void flip. Zde je void flip, ale ten je rychlejší jenom IGT. Tento maraton bude probíhat 3 dny. Dnes teda od 3 do plus minus 9-10 hodin večer, záleží na tom, jak vyjdou rany. Třeba to bude dokonce rychlejší. Dále v sobotu od 1 hodiny taky plus minus do 9. A v neděli také od 1 a zhruba tam taky vychází 9 hodiny večerní a tam bude rozloučení. A další věci, co se dozvíte v neděli na konci. Hurá, když budete sledovat všechny rany. Všechny rany podle mě budou zajímavý. Všechno bude komentováno v češtině, což je super. Zde je možný udělat manhang jump. Bohužel,
žádný Manhack Jump. Manhack Jump je v podstatě, že se na toho. Tady ty malý otvůrky se jmenují Manhack. A Manhack Jump je, že skočíš po toho Manhacka. A skočíš tady do téhle roury. Je to hodně, je to budou rychlejší, než ten wall climb, ale stále se to dá. Jak FOV 75 si nevšímejte, je hned kon větší, jenom potřebuji save deletenout někde. Mně to není potřeba, takže nemám kde. Save deletion taky vysvětlím, až ho budu provádět poprvé. Tak, a tady začne docela srandovní část. Tady budeme v podstatě celou... Tady začíná Boatless, no. Tak bych to asi řekl. Problém je tam první save deletion. Save deletion funguje tak, že načteš, nebo saveneš hru, načteš hru, znovu ji saveneš, smažeš poslední dva savey a reloadneš hru. To vlastně zblbne hru a načteš to jakoby znova úplně celou tu mapu. Kdyby si použil map command do konzole, tak v podstatě něco takového se stane. A dá ti to všechny věci z té mapy, což je hodně, hodně dobrá věc. Tohle byl docela dobrý lunch, tak to zajistíme. Dobrý lunch. Další save deletion. Ale no tak. Já se snažím střelit ten barrel, co je vzadu. A tou gateou, aby mi si zkrátil vlastně cestu. To otevře ten gate instantně. Já se tady přeletět, ale... Nebyl já, abych to failnul. Tady ta část, tady to je taky rovnej ABAging, ASHing, IFAging. Vlastně ASH je accelerated sideways hopping, IFH je accelerated forward hopping. To je trošičku složitější,
Tam je potřeba přesně tapovat před dopadem esko. A to už není taková sranda. Dobře. Mě docela vyšlo tenhle setup. Tak ještě jednou. Tady chceme skipnout tenhle ten gate. Dobrý. A portal jsou penál, mám vypnutý. No, výborně. OK. Tady save deletnu znova a vezmu si loď, protože tam ta část je s těma válkama byla v podstatě nemožná. Takže si sejdlíkneme a bereme lodí. To je asi jedna z dvou map, ve kterých budu používat loď. Ještě tady ta mapa a pak dvě mapy zase další. Ještě jednou. A to by mělo být naposledy. Potom už loď neuvidíme. Dobrý. Tady ještě kousíček pojedeme. Ano, tak. Menší lounge, prosím. Asi ne. OK. Tak to uděláme závožkou. Tady ještě bude teda ta mapa, teda nová odnášedlo. No tak. Tady pokusím se dvakrát přeskočit ten gate lodí. Potom to udělám záložní strat. Prvý nic. A po druhý nám to vyšlo, parádka. A tady přichází boat clip. Tento clip jsem dneska praktisoval hodinu a půl. Je to hodně těžký clip. Je to gate clip. Gate boat clip a... Pokusím se.
A, první pokus. Paráda. A ten klip je hodně těžký na čouk, nebo hodně jednoduchý na čouknutí a hlavně je to velký time loss, když to čoukneš, takže jsem rád, že jsem to dal, hodně rád. Já si naberu trošku armoru. Probereme další save deletion na další mapě pro lepší setup a hodně lehčí setup na začátek. Pro nejrychlejší mapu snad to bude. Dobrý, to vyšlo docela. Jinak další je tady sprint swimming, to je, že swimuješ, držíš space nebo plus jump, auto sprintuješ. A pak je tady sharking, ten vysvětlím, až budeme mít nějakýho sharkingu, to k tomu se dostaneme až na coastu, což je ještě docela čas. Tak potom vysvětlím přímo při akcičce. Mám dost HP, takže můžu jít Yolo Strike tady. Krása. Málo kdy se mi líbí moje vlastní rany. Nádhera. Tady to je poslední mapa Boatless. Jeden z hodně těžkých, nejtěžších triků z Boatless. A to je přeskočení gateu. Tak snad. Hop. No, přežiju to nebo ne? Přežiju. Parádka. Tak jo, to je konec Boatless. A teď pojďme v Eli. U Eli je v labu, je v laboratoři. Je dlouhá cena normálním any percent. Jo, takový parky. Skoro. Ale ta je v kacínes modu vystřinutá, takže jenom doběhneme tou laboratoří, to je všechno. Brm. No vidíte, Ila je v svém přirozeném prostředí, jak drží nic. Hey guys, tady bude memes, takže to je pěkný meme. Tady další mapě hetkon. Kam? Tak, tady použiju Faster Ladder Climbing, vlastně zpomování CTRL a Spaceu. Je to rychlejší Ladder Climbing občas, když se to povede. Tak je to takový půl na půl, 50 na 50 šance psa. Dobrý. Sám ty kurva. Další ještě, kolik vás tady je, hop! Hej, tě zbiju. Ne!
A máš to. Tak, tady skipneme celou mapu taky. Wall climb na střechu. Vzhledem tomu, že už máme Gravity Gun, tak si můžeme boxy přitáhnout. Pokud jste hrál Alpha, víte, co to je Gravity Gun, protože se toho nebudu. Protože tady nejsme od setování základu té hry. Grenade boost přes celou mapu. A šupky do konce. Vlastně teď jsme v Brainholmu. To je část hry, věřili byste tomu. Já ne. Tady s MGčkem sejmeme všechny zombíky, hop. A jsme u konce další mapy. Nabereme AP. Zde uděláme Grenade a SMG boost najednou. To teda wall climb dlouhej. Dobrý. Tak. Dáme si granát na zem. Znova. Vrátíme zase opět celou mapu a se blížíme ke konci Ravenholmu a nastane nám Coast, kterým jsem mluvil v Outless, a tam teda vám vysvětlím trik s názvem Sharking. Což je v podstatě sprint swimming, akorát přes moře nebo řeku, kde jsou takový ty kraloci v tom prostě v podstatě daný a se jim díky tomu triku vyhejbáme. Nestínou nás zabít. Tak si vyhneme pár headcrabů, bereme HP a sprint swim ke konci této mapy. Počkáme ještě malinko sprint. Počím si. Pokusím se co nejrychleji vyskákat nahoru. Dobrý, bylo docela decentní skoky. On to by byl mnohem horší. Svítánu revolveris. Se tak, přesně tak, přeskákat až sem, abych se vyhnul tam vlastně tomu triggeru, kde spadnou tam dřeva na tebe a nemůžu se tam tady dostat, vlastně to vlastně se skipneš. Přesně, tak. Tady jenom proběhnu, tady opět je cutscéna, kde čekáš na hovoru s Alyx a tady je samozřejmě odstraněný opět, tak vás tady naberu, máte armor. A nyní jsme teda dostali jsme se na Coast. Hello, Dr. Freeman. The car's already... Hop in and I'll lower you down to the beach. Coast je pěkná mapa, je to takovej, nebo pěkný prostor, protože je tady spoustu volného místa, mnohem líp se ovládá airstrafing, kde se tu chodí. To mám lepší než... Mám lepší než třeba Boatless. Tady se pokusím teda udělat první sharking. Jop. A sharking je v podstatě rychlej sprint swimming přes vodu a vyhneš se těm žralokům. To říká se jim šárkové, takže... Jak pojmenovala komunita. Byl v podstatě ve slušnosti sharking, není to nic extra speciálního. A jsem rád, že jsem dal na první pokus, protože to mi takové přes dělá problémy.
tohle celý vyletíme. Poskypuje taky celou mapu, tam je v podstatě ten puzzle s tím jeřábem, který casual trvá, nevím, 15 minut záleží na tom skillu. A štěstí to, musím, že tady udělám záložní střed radši netkon. Nebudu tady zkoušet ten launch těžký. Tak, krása. Ups. Tak, tady jsem chtěl spadnout, protože tam jsou tři sloupy najednou a tady spadneš mezi ně, jako by si spadnul do trojuhelníku vytvořeného ze sloupu. Sloup, jako tam myšně sloup, takže v podstatě za šikmá stěna. A tě zachrání, dostaneš tam žádný damage, což je hodně takový god spot, co tomu říká. Uděláme takový těžší launch trošku, doufám, že to se mi povede. Jsem se ho snažil taky trošičku přiučit zase. Uvidíme, jak to dopadne. Přiším jenom ten launch, zbytek už jsem schopnej dělat záložně na podku. Krása. Tak, přemýšlím hlavou jako, to mám dokonce, že vydosta. Paráda. To je rychlejší než to obíhá. Jojojojojojoj. Kaky. Teď já tě zbiju. Dobrý, mám safe. V pohodě. Paráda. 42 HP stačí na celou tuto mapu i na tu další část. Takže není problém. Se pokusím udělat. Pokusím udělat další simple launch od stěny. Ne, tento ne. Tento by měl fungovat. Vidíme. Ne, taky ne. Ah, come on. Nic takového. Tak abych, no, tady pohoda, mám to. Taky skipneme celou mapu, celé obíhání té mapy. To je rychlejší po takových dalších pokusech, protože ten oběh je v podstatě takový hodně další. Tady se busneme na tajnou na ten kopeček a zase spadneme do konce levelu. Tady je vlastně maják, tam je velká bitva s airshipama, ale vzhledem tomu, že trošičku nedomysleli tvůrci, tak tady normálně můžeš skočit dolů, jde to i z druhé strany, tam kde je to intended. Můžeš skočit dolů a přeskočit celý ten fight. Tady je zase save deletion. Můžu dělat co nejrychlejší menuing. Zde existuje jiný, ještě střed rychlejší, kde se na tom začátku launchneš mimo textury a jsi schopnej přeletět celou tu mapu až ke konci. Ale nemůžu, že je to maraton a nerad bych to tady choukoval, tak prostě budu pro, bo já nevím, 20 sekund pomalejší střed a budeme to mnohem líp. Tak, mi se povedl aspoň tenhle ten launch, takže jsem si to taky zkrátil o nic, protože jsem to posral. Nice, teď jsem to dal. Tak.
Tak vlastně celou mapu přeskáču. Celou mapu přeskáču vrchem. Přes vršek. Teď jsem to možná neposral, ale málo jsem to posral. Takže zpátky inbounds. Tak další save deletion. Tady to není kvůli itemům, ale spíš kvůli rychlejšímu přesunutí, protože dostal nepřímo už. A na mě to takhle teď ziskyně už, či paráda. Musím se o nějaký decent launch aspoň. Určitě by. Oh, damn. Ten je hodně dobrý. Už to jenom přistál. Paráda. Jsem nevletěl nahoru až k tomu tunelu, ale alespoň jsem se zkrátil celou tu pláž, což je fajn. A blížíme se ke konci coastu. A čeká nás prison. Tady zombíka zabít a blížíme se k prisonu. To je fajn. Tím jsem to nějak moc nepročoukoval, takže jsem rád. Čekal jsem to mnohem horší. A mě s maratonem. Tak, teď nás čeká první klip. Myslím, yep. První item clip. S tou židličkou tady. No, že potřebuji dostat tamhle nahoru úplně na tu střechu. Je tam, jak nikdy. Teď máme docela špatný RNG. Špatný RNG barrelu. Jeden se odkutálel, teď je větší šance, že mi ty barely trefějí, ale naštěstí se to nestalo. Dobře. A je to píči. Dobrý. Jej, padlo první zprostý slovo, teď to bude hype chat. Aha. To vypadá jako stabilní klip. Vlastně klip se židlí je, že proti ní jenom crouch. Crouch, tlačíš proti ní a sailouduješ dolů, tak se dostaneš úplně dovnitř. Aktivuju trigger na load, to je taková menší nějaká aktivace triggeru, aby se nám otevřeli. Nebo aby se to začalo loadovat, tak. Jsme priznu, vnitř, jakože. Tady bych měl teda save deletion radši. Prvý to dostane tady ty boxy, co jsou tady, a ještě dostanu extra SMG granáty. Tady budu potřebovat docela tady na tým mapě. Můžu dostřelit tady tyhle dveře. Tam musí, původně tam je, že musí tam doběhnout tenhle frajer. Ale když tam hodíš granát, tak to má stejný damage, takže ty dveře rozbije. Tady použijeme Schrödinger's Crouch. Kdyby se tím netko, jak to udělám. Dostanu na klidnější mapu nějakou. Schrödinger's Crouch funguje stylem crouch, uncrouch a těsně než se úplně kompletně uncroučneš, tak se znova croučneš a vyšle se ti kamera a když se tou gravity gunou vlastně střelím do toho boxu, tak moje hlava, nebo můj view model,
proskočí tím stropem a máš chvíličku čas, máš na to tlačítko, no, což opět saveuje minutu, dvě, až tam doběhneš kažu. Nice aim. Hopko, hopko, hopko. Honem, honem, honem. Budeme si parápe, určitě. A v další mapě, nadcházející, je taky Void Clip, LK. Je, in-game timer je stále faster, i když ta cutscena je odstraněná. Ale, RTA je opět faster to normálně projít. Protože, prostě, jedeme RTA maraton, ne IGT maraton. Což znamená, že prostě proběhnu tu sekci. Ten Void Clip se odehrává tam na konci toho, jak jsem probíhal tu dlouhou uličku, tak tam na konci se klipuje do boxu. Hází se jeden přesný granát a jeden přesný SMG granát a je to dost naho, bych řekl. Vyměním tam granáta, který absolutně se neměl ani blízko k tomu k trefení. Dobrý granát, psal jsem. Jsem z Global v CSku, kdyby někdo chtěl zahrát někdy nějaký Q nebo něco, klidně dám. A tam, že počítá účet teda. Jdeme dál. Použiju RPG na zabití nepřátel v podstatě. Nezabil jsem ani jednoho. Co si o tom myslíte? Jo, to už je typek vysí. Ježišmarja, cítni. A konec mapy, paráda. Ahoj Alex, na toho se neuvidíme. Však to je Alex, jo, kdyby nikdo neznal. Ta se moc ve speedrunu neobjevuje. SMG boost přes gay, taky skipuje dlouhou cutscénu čekání na Alex. To je úplně jednoduchý přeskočit. Tady taky by se mohl teoreticky udělat red clip, tady by možná mohl sekundu savenout, ale vyjde to asi na stejno, jako když tady prostě sejdeš dolů a to trigger zemne. Vzhledem tomu, že tady byla taky odebrána cutscena.
A tady na té mapě už vůbec. Funny percent, tady je unskippable cutscene. Cutscene, která se nedá přeskočit, je 8-minutová. Ale naštěstí... Je, tady není prostě. Tady taky cutscene, kde musíš udělat, musím udělat monitor klip. Pak ještě jeden klip vevnitř. Tady vám ukážu Fuzimiho auta, kdybyste někdo chtěl vidět, to je Fuzimiho auto tohle. Tohle jezdí do práce. Nebože, ta kacena jde přeskočit box s posklipem, ale... No ič, Evrovo, teda... Myslím, jeho auto taky nemá kola. Teď ti ukážu ještě jedno, to je... Jeho auto. Tím jezdí do práce ráno. Ne, ty nemáš Boltex. No říkám, ale bylo to tvoje auto pořád, takže... Mám pravdu. Teoreticky. Nice launch, paráda. Ne, oj! Psa, jsem tě zbiju. Psa. Ne, jsem nechtěl. Nechci... ty barely hitnout. Bude, když tohle to přežiju, ten launch na další mapě. Dáme mířit taky, zas. Tak. Tady je taky, tady je jeden void, je tady dlouhá cutscéna. Je tady, existuje tady i void clip, který celou skipuje. Bohužel, je to hodně inconsistent clip a zase opět to saveuje čas jenom IGT. Takže se o něj nebudeme pokoušet. A tady bohužel unskipable, není odstraněná, protože právě se zná, je známo, že se dá přeskočit, takže... Si projdeme cutscénkou krátkou. Akorát si taká cenko, respektive fight simulátorem. Co děláš, debile? Tě zbiju, hajzle.
Je. Sám tě spiju. Čau. Tady se boostneme tady nějak. Jakési vedení potrubí, jo? Hop. Nějaký necháme ho tam. Nepotřebujeme, že jo? Když prolítáváme mapy. Tady na té mapě nás čeká pixel window. Je to nejhorší wall climb. Je to pixel window, opravdu pixel. Vlastně na... Pixel, no, tak bych to nazval. A vstal se dovnitř docela, haha. Takže jsem to zvědavý. Si rozbiju tyhle z ty hajzly, tady jedeš. Tak, tady wall climb. Oh, oh, co bylo? Nejrychlejší snad v svým životě. To se posral. To byl snad nejrychlejší, co jsem to kdy v životě vylez. Tak to bylo potom. Jsem nepobral docela. Tak mi tady přijde, že to je pre-recorder docela. Já myslím, že jsem si nezapnul timer, tyjo, teď to lituje. Můžeš se prosím aktivovat, děkuji. Škoda, že jsem si ten timer nezapnul, tyjo. Třeba mohl mít PV, tak nic, no, třeba Lix. Máš pěknou prdel. Uhni. Au. Ne, sakryš. Tak asi nic. Zkusím to ještě jednou. Tak nic. Si to... Oběhneme si to? Takže proč ne? Tady uděláme opla! Co tam? Pojď do mě! A pojď! Ha! Tě zbiju! Tak nikdy. Tak jsme tam. Parádka. City 17. Sorry, Gordon. Ahoj, Alex. Já prdel. Dr. Freeman. Oj, blid. Co je? Asi nic, tak to uděláme
trošku jinak, než jsem plánoval. Au, má heky ty vole. Jsou ty kokoti. Jezíčka vždycky. Something go. Tak, tady pojmenuje klip. Jeden z mála klipů, který v tomhle hře děláme. Hop. Kusíme se. Paráda. Teď jsem, máme mě healnout. Výborně. A jdem na to. Ne, to bude. To půjde. Come on. Ne. Tak asi nic. Tak půjdeme přímo do dveří. Aj. Všičku si to protáhneme. Ale myslím, že to je naprosto v pořádku. Tady sedělíšen opět. Protože potřebujeme spadnout Barneyho, taky toho moc tady v týře nevidíme. Tak se seznamte s Barneym, čeho? To je loší lenci. Je prsk. Dík. Chytneme taky skoro celou věc klipem. Třebuji tohle a armor je tady. Teď uděláme trip mine. Tak snad. Ne. Paráda. Musíme se udělat faster clip, snad to vyjde. Jo, faster clip. To je paráda. To vlastně, že tě to neklipne dolů pod schody, ale přímo na ty schody zrovna. To saveuje taky pár sekund, ale je to paráda, jsem za to rád moc. Ještě jednou. Super, to vyšlo suprově, padla mapa, tam ani nečekal. A předtím mi tady ty mapy vyšly mnohem líp, než jsem plánoval původně. Ještě nestalo nikdy. Tak musí se něco čouknout vždycky, no, to je ončo. Babička to jistí. Musím se o lounge. Co si děláš, prdel? To nepobírám už tohle, ale... Absolutně nepobírám, Ráško. Prosím? Tohle se nemám ani v PB. OK. Dr. Freeman. Dobrý.
Klip. Tady nechci jít dál než tady za tu zeď, protože pak tam je... Je tam... Trigger, který aktivuje... Tak jo. Tady je asi nejdelší... Tady je nejdelší wall climb v této hře. Docela dost dlouhý wall climb. S tím blížkem. Ten nás čeká později, ten nás čeká tak ještě jednou dneska. OK, jsem docela zajel do díry jako. Musím udělat zálohu, a.k.a. strafe. Ten strafe je docela těžký, jako opravdu těžký. Nejsem zvyklý ho dělat, dobrý, mám ho. Tak, tady je... Vzhledem tomu, že ranujeme cutscenes, tak podrajdy jsou zrychlený, což je fajn, takže podrajd nebude... Nebude to tak dlouhý. Pokusím sebrat nějaký zbraně, 90% to nefunguje, ano, tady to je jeden z 90%. Se pokusím se aspoň přiblížit Gravitiganu, jestli mi to nechá teda. Asi ne dneska. Dneska asi prej ne. Co dobrý ABH. Blížíme se ke konci v podstatě, jsme v Citadele. Citadele je poslední část z té hry. Čekají nás dva Orblanče. Orblanče jsou... Aha, přebral jsem jiný. Jiný Orb. Orblanč je jeden veliký a jeden takový menší úplně na konci. Je to vlastně, že se launchneš od objektu a... Tímhle s tím orbem se tady věří ten z té orby. Je na to docela inconsistent setup, takže jsem docela zvědavý. Jsem nechtěl rozmáčknout. Tak uvidíme. Nope. Nope, tenhle se mi nevyšel. Vypadá taky dost. No, tak to on to nebere. Už nic jiného než Orblanč tady není jediný jet tím výtahem.
Už se asi nikomu nechce koukat, takže já se pokusím to nějak vyřešit. No, to nevypadá úplně dobře. Musím se ten monitor dát trošičku dozadu. To je asi první choke, tenhle ten run. Chápu, proč to nefunguje úplně, ale... Teď by to mělo fungovat. Takhle, když to spadne, většinou to funguje. Nebo prý ne. No, to byl... Teď nevím, jestli mě hitnul manhack, nebo jestli... Nebo jestli to byl launch. Vůbec. Dobře, tak zkusíme ještě jednu věc. Na tom, že se to daří. Tak se pokusíme to save deletnout, občas to prostě z nějakého důvodu nefunguje a po save deletu to na tom začne fungovat. Nezabij tady, když save deletíš, tady nejsou hálka, ale... Jo, a přesně to jsem říkal, save deletnu a první setup funguje. Mám teda RPGčko, ale to jsem poslal. No tak. No, je lepší. Nebereme si jápka. Protože docela jsme dostali. To byl asi jediný choke, tak na tom maratonu co se stal, což se docela divím. Spíš čekal, že tady choke právě že nebude. Tak. Tady se dá taky zkrátit IG, pro IGT time, ale za to, že jdeme RTA, tak normálně půjdu pro ten, až ten druhý pot. Tady dá se skočit do toho prvního, chytit se ho, ale já půjdu do toho, tady do toho, protože to zrychlí zase ten podraj, protože když skočíš do toho prvního, tak to neaktivuje ten fast forward trigger, takže jdeme toho zadního. Tady bude teď další cutscena a jsme na poslední mapě v podstatě. Čeká nás poslední mapa a konec speedrunu, což je fajn. Poslední mapa. Hey guys. Dr. Mossman, Judith, look after my father. Don't you worry. Dad, I'm not saying goodbye. I'll be done with Operation Half-Life very quickly. Come on, Gordon. Let's go. Jako na té hře existuje teleportování NPC a mě se tohle povedlo, což se mi ještě snad životě nepovedlo. Teleportování NPC je, že prostě nějakým objektem hitneš NPCčko v správný moment a ono se teleportuje na další checkpoint. Paráda, úplně dobrý, perfektní throw. Malo HP, zkusím si zachránit životy tou sochou. Takhle. Na toho Brýna bych chtěl spadnout. Jau. To je pořád málo. Čau, jak je? Ahoj, co máš? Co se daří dneska? Šel den. Hezký pousek. Ať a poslední část mapy. Hry, mapy, čau. Poslední orb launch.
Snad budu lucky. Já se normálně taky umí dost. A jsem čouknul tolik ranu, tolikrát lítala klávesnice po pokoji, že to bych ani nenapočítal. Ono to nebude fungovat. Reposition. Tak asi nic, prej? Ne, konečně. Paráda. Jsme tam. Poslední těžký trik na stíře. Teď už jenom rozbít orb. A čas bude za chviličku, tak se připrav. A čas. Tak, tak, 30A? Kolik? Finální čas 1 hodina 11 minut 39 vteřin. RTA? To je dobrý. Nevím, kolik mám v PB, ale to je dobrý. Každopádně děkuju všem moc za pozornost. Myslím, že jeden vyšel docela dobře. Čekal jsem to horší. A další je Duchy s myslím, že Anypercent, Fallout 4. Ano. Takže budeme do maximálně 10 minut zpátky. Zatím si užijte nějakou hudbu.